Zdraví všichni, tady Flygun.cz a vítejte u nového videa. Pro dnešek jsem se rozhodl natočit Modern Warfare 3 multiplayer, protože už se dlouho neobjevil na mém kanále. A rozhodl jsem se, že to natočím živě, takže moje vsteky, moje rage uslyšíte živě, žádný theater mode. Pro dnešek jsem si připravil klasu Britney Spears ACR 6.8. Mimochodem tady ještě klasa hovno od satana, kterou si možná pamatujete z videa, kdy jsem se snažil snipit, skoupit, ale moc to nešlo. Pro dnešek tedy budeme používat tuhle klasu s ACRkem, já vím trošku overpower zbraň, ale pořád stejně méně než trubka nebo MP7, ale přeci jenom musíme používat vlastní medicínku, jak jsem vás to učil, že takových hráčů, kteří používají overpower už zbraní je hodně. Sekundárka MP9, frag, flash, grenade, moje perky budou scavenger, quick draw a stalker a my killstreaky UAV, attack helikoptera AH6 Overwatch. Myslím, že by to bylo všechno pro klasu, s kterou budou dneska hrát a jdeme na to. Zahrajeme si dvě až tři hry a uvidíme, jak to půjde. Já bych si dal kill confirmed, rozhodně kill confirmed. Možná se mě ptáte, jak často hrajou ten multiplayer Modern Warfare 3. Fakt minimálně jediný, když se mě někdo zeptá nebo požádá, jak jdu hrát, takže si dám nějakých těch 5 her za týden, ale fakt minimálně, ale rozhodl jsem se, že to natočím, že už se to dlouho neviděli. Jinak, kdo se poslušně podívá na celé video, nepřeskočí ani sekundu, tak na konci vás čeká překvapení. Možná se ptáte, co to je, ale já vám to neřeknu, že to je překvapení. No a já jsem se připojil do hry, která už běží a to jsem přesně nechtěl. Tak tady zabiju tohodle, dobrý, tady ještě jeden. Daj, dobrý. Musíte taky trošku respektovat, že mě omezují FPSka při natáčení, není to ta čistota, která je, když nenatáčím, protože když natáčím, tak počkat, zničíme radši tactical insertion, aby se nám tady nespavnul dozad a nedal nám zadní vrátka, ale přeci jenom to udělal. Dobrý, už se nebudeme unáhlovat, nebudu moc mluvit, přeci jenom je to těžké hrát, komentovat, natáčet tady tuhle trojici věciček, ale možná to nějak zvládneme. Byl bych rád aspoň za těch 15 kilů přeci jenom, ale to je na nic, jak si hru od začátku. Já fakt nesnáším, když mě to takhle připojí do hry, hlavně ještě když prohrávají. Tak, kill confirmed a snad mě to nedá do té stejné hry. Zase do hry, která začala, snad už to nebude v tom pokročilejším stádiu. Jak jsem říkal, když nenatáčím, tak hraju na nějakých těch 80 fps, je to čisté. Tady zase. Zase to samé, prohráváme, my jsme jenom 4, oni 6, tohle nemá smysl. My prostě budeme hledat tu hru tak dlouho, dokud tam nebude hra, kde začneme. Výborně, jsme v lobby, to jsem přesně chtěl, jet od začátku. Finding the best host, to bude ono. Mapa Interchange, to není špatné. Chtěl bych si dát aspoň těch 25 kg, přeci jenom nejsem ve formě jako kdysi. Jinak možná tuhle klasu si pamatujete ze starých dobrých časů, používal jsem ji, když jsem začal dělat videa na Modern Warfare 3 multiplayer. Je to opravdu podobná klasa. Ne tady nějaký ožrala, který šel hrát Modern Warfare 3, tady pouští nějaké písničky. Bože, proč to jsem tady nepotřeboval. Ale jak jsem řekl, na konci vás čeká to úžasné překvapení. A je to, jak by řekl Borat, srandovní retardátor. Co děláte? Rozvážím síry a dám emmental. Cože, že jste mental? To je od vás pěkné, že necháte se jen mental a tady s vámi normálními. Ok, už si nepamatuju tu hlášku. Ale my jdeme na to, aspoň těch 25 kg. Jo, není to ta čistota. Tak, hodíme jim tam flešík. Ještě jeden, že já vím, že odtamať půjdou. Tak přece jenom dneska ne asi. Tak, tady, trošku se to seká, tam ještě jeden. Dobrý, už máme 2 kg, to by šlo, tu dva nejde nikdo, ne? Ale seká se to, musím říct, docela hodně, ale to je kvůli serveru a hosta. Víte, že ty pingy jsou hrozné. Tam jim, musím říct, že doufám, že bude host migration. Protože tohle je hrozné. Ale i tak se nám trošku daří, tady je jeden. Dobrý, ne, ten náš, už jsem se lekl. Zatím to jde dobře, ještě 2 kily a máme attack helikopter, tady je jeden. Ty jo, ten. Radši utíkáme. Někdy musíte vědět, kdy utéct z toho boje a kdy ne. A tady jsem umřel. Nevadí, protože někdy možná ten gunfight vyhrajete, někdy ne, ale někdy je lepší z toho utéct, protože je lepší neriskovat. Tak. A je hlavně důležité, když máte UAV, tak umět hrát a přitom se dívat na to UAV. Ale taky je to někdy zákeřné, protože
Ne, protože někdo může mít asasina a vy se zaměřujete na jednu červenou tečku, jdete za ní a přitom tam může být někdo za vámi s asasinem, jo, nebo za rohem a vy se tam prostě nepodíváte, protože jste si jistí, že tam nikdo není kvůli toho, toho UAVčka. Tak, tu bude jeden, ano, děkuju UAV. Tady je další, Attack Helicopter. A, je tu někdo? Aha, ne, to není, jo. Tak, teď jim tady půjdeme tak do zadních vrátek, což je skvělé. Ne, sniper. Aha, on je tady. Kde je? Já ho nevidím, tu je. Ne, ještě jeden kill byl AH6 Overwatch, ale štěstí nám nepřálo. A ten už je mrtvý, dobrý. Ach, ti kempeři. Proto nemám rád snipery, protože většina dělá tohle. Leží tam v křoví s tou její chlupatou kamufláží a dělá prostě tohle. Tak, výborně, to by šlo. Tady je další, dobrý. Musím říct, že hraju proti nějakým amatérským soupeřům. Ne, uff. Máme UAV, ale a proč jsem ho dával, protože ve vzduchu je i country UAV, takže nevidíme nic na radaru, dával jsem ho zbytečně. A já slyším toho snipera někde tady. A tu je, přeci jenom. Pojď zpátky k tatínkovi, uff. Děkuji, synku. Dneska bude, mamka dneska udělá bábovku za to, že jsi přišel do té střely zpátky. Tak. Tu někde a... Dobrý. Tak přeci jenom mi to trošku pořád jde. Ale to je proto, že hraju asi proti nějakým amatérským soupeřům, musím říct. To přiznám. Ne, seky, lagy, všechno dohromady. Všechno dohromady. Všechno dohromady. Tak, tam jim hodíme granádu. A na, tak to byl dobrý quickscope, podíváme se na toho scopera, jaký nám dal krásný quickscope, ten byl legendární, Barney, Neil Patrick Harris by byl na něj pyšný, tam je další scoper, nemám tě rád, a Satan si tě určitě oblíbí tam v pekle, můžeš mu tam sakovat dick, to má rád. Dobrý. Tady jsou zase dva, já nevím, na kterého jít první. Tak tohle byla náhodička. Tak, zase UAV. Tady je jeden, netrefil jsem se vůbec na ně, ale tam MP7čkař, double kill, výborně, synečku. Babička taky na tebe bude pyšná, dneska uvaří sekanou. No tak, lagy, moc vysoké pingy. Hodíme jim tam granát, protože tam jednoho vidím. Uděláme jump, to se nám nepovedl, 30-6 zatím, to by šlo, to je lepší, to je hodně dobré, ale musím říct, že mám v týmu neskušené hráče a tak i proti nám jsou neskušení hráči. Tak, výborně, to by bylo, ale to je, protože fakt jsou lagy na tomhle serveru. To mi taky trošku hraje do karet, ale dohraje i do karet jim, flash zákeřný. Já jsem do teďka používal konkašně, ale zjistil jsem, že flashe jsou lepší. Protože přeci jenom, když mám konkašen, tak mám pořád šanci nějak ho zabít, že přeci jenom můžu trošku hýbat tou zbraní a vidím, kde ten nepřítel je, ale s flashem nevidíte nic, když zasáhnete tím flashem toho nepřítele dobře. Tyjo, assisted suicide, uff. Nechápu, jak jsem to mohl přežít, když jsem ještě neměl, když nemám ani blast shield. Tak, výborně. Tady není nikdo, zkontrolujeme pravou stranu, nic, tady bude určitě někdo, ano, a máme UAV, otočíme si to, tak bude tady synek, ne, synek už je pryč, tak důležitá věc je i hlavně nerageovat, nevstekat se, trošku pohltit ten rage, nenechat, nehrát si na vymítače Diabla, na exorcistu a prostě potlačí to v sobě, protože jakmile se jenom vstekáte, buchnete si do stolu, tak už fakt se vstekáte úplně při všem a to skore vám to zkazí. A to je tak u všech her, u pokru, u všeho. U všech stříleček. Nevstekat se, být v klidu a to skore potom jde samo. Ne, tu je, on si mi nevšim. Synečku. Ty musíš mít brýlky. Dioptrie tlusté jako popelníky. Rýmovalo se to, ne, že? Škoda. Tak, máme Attack Helicopter, útočnou helikoptérku.
A tak dělej divy v tom vzduchu, dělej divy. Tam byl jeden, oh no, my si ten AH6 Overwatch dneska nedáme. Ballistic vesty zadarmiko, vezmeme si jednu. A jdeme pokračovat, tak. Důležité je i odhadovat, kde jsou. Můžete to zjistit podle umístění vašich spoluhráčů a tím si můžete trošku usmyslet, kde budou vaši spoluhráči. Že samozřejmě nebudou tam, kde vaši protihráči. Kde jsou vaši protihráči, protože je jasné, že nebudou tam, kde jsou vaši spoluhráči. Dávalo to smysl, tak nevím sám, co jsem řekl. Ale to je jedno. Jdeme hrát a zabíjet. Tak. Vezmeme si ještě jednu balistik ve skičku. Tak to je taková ochrana. Jako v Crashy Bandicootovi totem. Taková antikoncepce, ano. No tak, pane Scoper. Děkuji, helikoptero, ty jsi můj anděl strážný. Splechový, železný. Z čeho jsi udělaný. Tam šli dva, tady ještě jeden. Ne. Přišel jsem o ballistic vestu. Tak, dobrý, dva jsou dole, máme UAV, takže na chvilku vidíme, kde jsou všichni. A jeden je tady. Oh, to byla náhodička a attack helikopter. A ještě někdo, tam mu hodíme granátu, jako nás to učili kamarádi z Afghánistánu. Tady je mrtvý a stačí jeden kill a máme AH6 Overwatch. Hodíme jim tam flashík. A máme AH6 Overwatch, hodíme jim tam ještě jeden flashík. A nic, a zdrháme. Tu je jeden. Výborně, to je to UAVčko. Někdy vám to právě připadá jako wallhack, jo? Že už víš, že tam jste za tím rohem, ale to všechno dělá to UAV. Tady je jeden. Nice, a máme zase UAV, ale umřel jsem. Takže náš killstreak jde od znova. A nevím, co se to děje, proti hráčům to hraju. Co se to dneska děje. Tak, ten tam ležel, myslel jsem si první, že je mrtvý, ale nakonec ne. Ne, flash, oplakíme jim to. To je taky důležité, když jste flashnutý a víte odkud, hodin tam ten flash, sice jenom budete zpomalení, ale ono to flashné je, což vám dává trošku šanci přežít. Je to lepší, než jen tak střílet prostě do vzduchu. Tam je, byl, dobrý, viděl jsem ho. A tak dlouhý kill confirm jsem snad ještě nehrál. Tak, ještě poslední 45 sekund, nedáme si dubla, už jsem to viděl i předem. 65-11, tak takové skore jsem ještě asi na kill confirm nikdy neměl. A ještě tam mám zachycené živě. No, to je náhodička. Tak. Tam je jeden, vyjde nebo nevyjde, já jsem ho tam viděl. Dobrý. Ještě máme 16 sekund, to by se dali dát tak 3 killy. Jeden. Dva. Ne, to nebyl kill. Nein, eine kleine kokaine line. Los dementos. 3 sekundy, honíme si nad sebe granát. Do toho flash, do toho další flash. Na to. 68-12, no tak to je síla, to je moc velká síla. Dáme si ještě jednu hru, ale půjdeme do jiné lobby, abyste neřekli, že hraju furt proti těm samým. Abyste neřekli třeba, že to mám připravené, jak máte ve zvyku. Takže půjdeme teď do jiné lobby. A dáme si nějakou rychlovečku. Dáme si ještě no kill confirmed a uvidíme, do jaké hry nás to napojí. Dobrý, na mapě Village. Nejsou to ti stejní, ne, to by netrvalo tak krátkou dobu. Takže si dáme ještě jeden kill confirmed a pak už vás čeká to dvouminutové překvapení. Tam se zasmějete, to vám garantuju, to je srandovní retardátor, už vám to můžu říct, je to srandovní retardátor na serveru TVSE na Team Fortress 2. Já nikdy udělám kompilaci těch retardátorů, že oni tam jsou fakt často, jak mluví do mikrofonu, ale tohle byla perlička, tohle opravdu byla perlička, to se zasmějete. Tak, ale ještě předtím, jedna hra kill confirmed a potom adios amigos. Tak, tady už se mi určitě tak dařit nebude, tady už budou těžší soupeři. Tak. Yeah. Hodíme jim tam překvapeníčka. A, teď nevím, jestli to byl ten flash.
do někoho zasáhl, anebo ten granátek. Ok, půjdeme radši tady. Tady to jistí, dva za sebou, double kill. Good. A tady půjdeme, jo, dobrý, nožíkem. Já je tak nenávidím, ale sám to dělám. To jsem ale šmejt, co? To jsem ale pokrytec. Dělám něco, co nemám rád sám. Nein! Schováme se tu. Myslím, že nás nikdo vidět. Ok, on je tu jenom jeden. Ne, jsem křivák Robby. Hodíme jim tam granátek, ještě flešíček. Ne, granát! Dobrý. Jsme pryč od granátu. Tady je to takový zmatek na téhle mapě Village, protože tady ten střed je hodně... Hodně takový... Yes! Yes! To je, o čem jsem mluvil. Půjde turma. Ne! Už nemám ani flash. OK. 5-2. Nic special. Ale já moc mapu Village nemám rád kvůli toho jeho středu. Teď si dá double kill s Predatorem, ano, přesně tak. Když vidíte Predator ve vzduchu, běžte pryč od svých spoluhráčů. Rozptýlte se všichni, je dobrý, když se rozptýlí celý tým. Je lépe, když se schováte pod něco, co je dost blízko vás. OK, nějak se nám teď nedaří ty killy, protože tenhle tým už je přece jenom o něco lepší než ten předchozí. Myslím ten můj, protože dává killy, je schopný dávat killy. A nešel tady jeden? Ne, to se mi asi jenom zdálo. Tam byl jeden, no tak umřete oba, yes, umřeli oba. Takže teď půjdou tudy. Ano, UAV, výborně. Hodíme jim tam granátek, ne, oni už jsou teď za námi. Půjdeme radši tudy, nepůjdeme tak tam otevřeně. A on jde tudma, takže pojď, pojď blíž. Je tam pořád nahoře, ne, už je dead. Tak, tady je jeden mrtvý, ale jenom assist z něho mám. Hodíme jim tam flashík, protože tam jich je teď fakt hodně. A jdeme střílet, yes. Miluju Extended Max, protože máme tolik nábojů. Bez nich bychom si nedávali ty doubly a triply. Tady je jeden, yes, viděl jsem ho. Já vím, že tam ten mě viděl, ale asi neviděl, no, to je. Ten má taky popelníky, oh, scoper, tak ten nevím, kde byl, to se omlouvám. 11-3, nic special, 41-8, tak dámy a pánové, v tomhle videu fakt padají rekordy, jak se skórem, tak musím říct, že i s bodovým limitem, protože to jsem ještě neviděl, co to dneska je, pro boha. Jo, nic. Tady si nedám asi už ani attack helikopter. Flešík, jeden se spavnul za mnou. A ten měl asasina, že? Asasin, to je právě, co si musíte dát pozor. Sasin, asasin, párek, salám, slanina, ovečka, Kubí z farmy. Co mi ještě napadá? Auta, bavorák, 500 000 euro, čepičkář. Ne! Nevím, proč tak riskuju s tak malým životem, ale přeci jenom tam půjdem. Flešnul jsem někoho, a ne, ten už je mrtvej, dobrý. Tady budou teď všichni asi. Je tu někdo, ano, tady je, penetrate nem ho. Tak pomalé nabíjení, on si mě nevšim, a už měl připravené FMG 9 Akimba na mě. Tak. Tady je jeden pod námi, ale tam k němu nepůjdu, to je moc daleko. Dobrý. Tady budou teď všichni, ano. Ještě ty kamaráde, výborně. Teď tady bude, a samozřejmě konec, 17-4, nic speciálního. Já myslím, že by to pro tohle video stačilo, dvě docela dlouhé hry, dá se říct. Musím říct, že to bylo náhoda, že jsem hrál proti takovým soupeřům i s takovýma spoluhráčima. Tohle by bylo pro tohle video všechno, no, ne tak docela, ještě vás čeká ten, je tak to překvapení, takže si ho užijte, mějte krásný den a jestli vám toto video líbilo, olejkujte ho a okomentujte a napište, co si myslíte o tom retardátorovi, který ho teď uslyšíte a uvidíte. Čau.
Já si tady vyhýluju, jo. Já jsem se vyhýloval u vancovaní Spenceru, ne, ty vole. To mě poser, ty pičo. Já už ti překáče. Blad, já nemůžu hrát třiky, já tady dostávám zachvat. Shut up, please. Dejte mu té, proč byste se mě mutovali do piče? Jaký lakatoš, já nejsem tíkal ty zvrde! Hej, tam je stáj, utíkejte tam je stáj! Co je ten mínus? Já chci jít si káček, prosím, dáš mi jít si káček?